6, jsem nervózní, 5, 4, 3, 2, 1. Už za chvíli na Hit Radio City odpálíme originálním hudebním doprovodem odpočítávání reklama. Až po reklamu. 30 let od sametové revoluce. Odpočítejte s námi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pro nás všechny, co pamatujeme sametovou revoluci. A proč? Tenkrát se nám odhodlal a vyšel do nás, aby tehdejšímu režimu ukázal, že už odmítáme žít ve svobodě. Tahle písnička se stala symbolem našeho snažení. I ty jsi tam byl taky? Celé to začalo před 30 lety. Když jsme šli se spolužáky ze školy říct na Albertov, co si myslíme o tom všem. Nic, co by stálo za řeč. Jiní ale tolik štěstí neměli. Co se stalo potom? Celý národ se za nás otevřeně postavil. Naše odhodlá národnost.
před 17. hodinou čas demonstrantů počítala se ten komandér. Byla ještě dlouhá, ale nakonec pravda a láska zvítězila. Thank you.
nejkrásnější v historii. Můžeme být vděční za to, jaké dědictví nám vytvořili a zanechali naši předkové a musíme o něj s oporou pečovat a nechat pátrat hlavu. Praha, ale musí se také modernizovat stejně. Vtipným městem, které využije příležitosti namezené technologickým pokrokem. Čekají nás velké věci. Není možné reagovat. Ale už jsme se vedli na to do práce. Děkuji všem, kteří jsou toho s námi a přeji nám všem co nejvíce spolu v roce 2019.